pořád tvoje tělo bude podléhat hříšným činům. Ale Bůh chce, aby naše tělo nepodléhalo hříchu, ale aby jsme žili z mocí ducha. Protože když budeme žít z mocí ducha, to znamená, necháme se vést Duchem Svatým, Duch Svatý bude umrtvovat ty hříchy, to naše hříšné tělo. Amen. Ale jak to udělat? Ty si to bereš vírou. Ty si to bereš vírou. Amen. Ale dobře, Boží slovo říká, že bez víry se nelze líbit Bohu. Takže ty si to bereš vírou a dovolíš Duchu Svatému, aby tě vedl. To znamená, když dovolíš Bohu, Duchu Svatému, aby tě vedl a aby jednal skrze tebe, je to Duch Svatý, který bude umrtvovat tvoje tělo, tvoje hříšní činy, protože tvoje stará přirozenost se chce projevovat ve tvém životě. Ale ty nad ní nemůžeš zvítězit. Ty sám určitě ne. Boží slovo říká mocí ducha, ale ten, který žije v tobě, ta moc Ducha Svatého, ta bude umrtvovat ty hříšní činy tvoje, když budeš se nechat vést jeho duchem. Takže ne z vlastní síly, že pokud půjdeš ze své vlastní síly, tak pak budeš řešit, že to povede k hříchu a k smrti. Ale když necháš Ducha Svatého, aby tě vedl, tak pak on bude umrtvovat tvoje hříšné činy a bude žít. Takže musíš dovolit Duchu Svatému, aby jednal skrze tebe. To znamená nechat se jim vést. Haleluja. Musíš se nechat vést Duchem Svatým. To je opravdu základ. Proto vidíme některé věci na lidech, na křesťanech, že oni nežijou tak, jak chce Bůh. Proč? Protože nedovolí Duchu Božímu, aby on jednal skrze ně. Protože jak minule tady bylo řečené slovo, já jsem za ně ráda, haleluja, že z těla nemůžeme dělat vůbec nic. Amen. Takže když budeš žít podle vlastní síly a nedovolíš Duchu Svatému, aby on jednal skrze tebe a nedovolíš Duchu Svatému, aby tě vedl, tak pak budeš žít z vlastní síly. A tvoje tělo opravdu bude řešit, jinak to nejde. A tvůj život nebude přinášet život a pokoj, ale bude přinášet smrt do tvého života. Proto je důležité, aby jsme nechali Ducha Svatého, aby on byl opravdu pánem v našem životě. Aby jsme mu dovolili, aby nás vedl. Je to hodně klíčové v našem životě. 15. verš. Jo, ještě 14. verš. Ti, kdo se dají vést Duchem Božím, jsou synové Boží. Takže Boží slovo říká, ti, kdo se dají vést Duchem Božím, jsou synové Boží. Haleluja, ty jsi Boží syn, je to tak? Jsi Boží dcera, je to tak? Takže se nech vést Duchem Svatým. Haleluja, jinak to nejde. Musí se nechat vést Duchem Svatým. 15. verš. Nepřijali jste přece ducha otroctví, abyste opět propadli strachu. Nýbrž přijali jste ducha synoství, v němž voláme Abba Otče. Haleluja. Ještě jedno. Nepřijali jste přece ducha otroctví, abyste opět propadli strachu. Nýbrž přijali jste ducha synoství, v němž voláme Abba Otče. My voláme Abba Otče, proč? Protože my jsme synové a dcery Boha. Amen. My jsme Boží synové a Boží dcery, takže voláme Abba Otče. Nenechme se zapřáhnout do cizího jha. Amen. Nenechme se vtáhnout do ducha otroctví, to znamená do tohle světa. Nedovolme to. Amen. Aleluja. Protože když to dovolíš, přijde strach do tvého života. Když začneš žít z vlastní síly, přijde strach. Já neříkám, že někdy strach na nás neutočí a nepřichází strach. Přichází strach a pochybnosti. Ale myslím, že budeš úplně svázaný strachem. Že tento svět má strach. Podívejte se, jak žije tento svět.
svět má strach. Má strach, co bude zítra. Má strach, neustále žije ve strachu. Rodiče mají strach o své děti, nebo když slyší o válce, někde žije, někde se válčí, říká, co bude s náma, rozpadá se ekonomika. Teď vláda nefunguje, mají neustále strach. Ale my ne, my nemáme strach. Proč? Protože víme, že Bůh je s námi. Amen. Aleluja, že jsme Boží synové a Boží dcery. To znamená, že Bůh je s námi a že nás nikdy neopustí. Nemusíš mít strach a ani nemáš strach. Máš jistotu Bohu, že se o tebe postará. A i kdyby kolem tebe stříleli, nebo tě chtěli zastřelit, tak prostě ty nebudeš mít strach, budeš vědět, že Bůh je s tebou. Amen. Haleluja. Duch svatý mě zjevuje věci. Duch svatý vám bude ukazovat pravdu. Duch svatý mě ukazuje věci, které lidi neví. On mě ukazuje a ukazuje pravdu a uvádí do všechny té pravdy. Dokonce myšlenky lidi mě ukazuje. I když neslyším, co si třeba říkají, tak Duch svatý mě to ukáže. Ale nebo když třeba se modlí nesprávně. Je to Duch Boží. Je to moc Ducha svatého a to my potřebujeme každý z nás. Ty musíš na Ducha svatého, musíš se nechat jim vést Duchem svatým. Protože ty musíš vědět, co se kolem tebe děje a neděje. Protože pokud to nebudeš vědět, budeš stále prohrávat. Ale budeš žít tak, jak máš žít. A pak budeš žít opravdu ve strachu. A nebudeš volat Abba Otče, ale budeš mít strach. Takže je důležitý, aby jsme se nechali vést Duchem svatým. Už říct konečně ne vlastní síle, ale říct, Bože, ty mě ven. Ať jsem citlivá na tvůj hlas, na tvého ducha. A Duch svatý tě povede. On je tady pro tebe. Ale to já. Ježíš říkal, než odešel, Otci, že je to lepší, když odejde. Protože když on odejde, že přijde někdo, který nás naučí, Duch pravdy, který nám zjeví pravdu. Haleluja. Takže Duch svatý je tady s tebou. Duch svatý tě uvádí do všeliké pravdy. Duch svatý tě vede po Božích cestách. Amen. Haleluja. Je to tak. Je to jenom Duch svatý. Proto musíme dovolit Duchu svatému, aby jednal skrze nás. Protože pokud nebudeme tak dělat a nebudeme žít a nenecháme si jich vést, tak budeme prohrávat. 16. verš. Tak Boží duch dosvědčuje našemu duchu, že jsme Boží děti. Dosvědčuje to tobě Duch svatý, že jsi Boží dítě? Mě to dosvědčuje, amen. Proto když přijdou lidi ke mně a zeptají se, jsi znovu zrozená, opravdu znáš Boha, žije v tobě. Já říkám, ano, já vím, že jsi znovu zrozená, že Bůh žije ve mně. A oni řeknou, proč? Protože mě to dosvědčuje Duch svatý. Duch svatý je ten, který mi dává jistotu. Duch svatý vám bude dávat jistotu. Aleluja, pokud nemá někdo jistotu, asi není znovu zrozen. Protože pokud jsi znovu zrozen, máš jistotu. A když se ti někdo zeptá, jsi znovu zrozen, tak řekneš, ano jsem. Nebudeš pochybovat, protože Duch Boží ti to dosvědčuje. Aleluja, že jsi Boží dítě, že jsi Boží syn a Boží dcera. 17. verš. A jsme-li děti, tedy i dědicové. Dědicové Boží. Spolu dědicové Kristovi, trpíme-li spolu s ním, budeme spolu s ním i účastní slávy. Takže ty jsi Boží dítě, jsi Boží dědic. To znamená, že na co máš právo? Na všechno máš právo. Protože Bohu patří celá země a všechno, co je na ní. Ale já proč se tak ale nechováš? Proč si nebereš dědictví, které ti patří? Necháš si to krást světlem. Je na čase, abyste si to nenechali krást. A řekli jsme, to patří mně. Já jsem Boží dítě.
svý. A můžeš říct, a můžeš chodit za Bohem a říkat, Bože, jak to, že žiju v chudobě. A co Bůh ti řekne? Co ti Bůh řekne? Co ti odpoví? Že si máš žít to dědictví, amen, který ti náleží. Haleluja. Vemte si všechno, co nám náleží, vemte si to víru a budete mít všechno ve svém životě. Haleluja. Je na čase, aby jsme si brali to, co nám patří. Proč to byli ve světu, aby nás okradl? Proč to byli ten ďábel, aby nás okradl? Když chceš dům, Bůh ho pro tebe má. Když chceš auto, Bůh ho pro tebe má. Amen. Když chceš oblečení, Bůh to pro tebe má. Ven si to, chceš dědic. Amen. Aleluja. Protože Bůh patří celá země a všechno, co je na ní. Ty máš na to nárok. Amen. Nepřemýšlej, jestli máš nárok. Máš na to nárok. A my se musíme začít chovat opravdu jako dědicové. Amen. A kdo nám tomu pomáhá? Duch Boží. To je ono. Haleluja. Duch Svatý. A tím, že budeš se necháš se vést Duchem Svatým a dovolíš mu, aby jednal skrze tebe a necháš se jí vést, tak opravdu si budeš moct vzít to dědictví. Bůh ti ukáže ty zdroje. Bůh ti ukáže, jak si to máš vzít. Jak si to máš přivlastnit. Třeba tě povede do podnikání. A řekni, začni podnikat. Objednej si zboží v Německa. 250 kusů. Zařiď si obchod. A prodávej. Duch Svatý to má, amen. Duch Svatý ti to ukáže. Haleluja. A pak budeš mi to dědictví. Haleluja. Ale základ je, že musíš dovolit Bohu, aby tě vedl skrze svého Ducha Svatého. Říct Duchu Svatý, ved mě. Haleluja. Já chci být vedena tebou, protože učeníci Ježíše chtěli být vedeni. Amen. Haleluja. Apoštolové chtěli být vedeni Duchem Svatým. Oni čekali, co jim řekne Duch Svatý. A taky to hned udělali. Možná Duch Svatý ti něco řekne a ty řekneš, já to neudělám. Tak pak se nedív, že nemáš dědictví. Pak se nedív, že ten život není takový, jak má být. Pak se nedív, že tvůj život není život, a nepřináší pokoj, ale přináší smrt. Boží slovo to říká, to jsme říkali, že to, když žijeme z vlastní síly, že to přináší smrt. Haleluja. Takže dovol Duchu Božímu, aby tě vede. Řekni Duchu Svatýmu, ať tě vede. Haleluja, tě povede. On ti ukáže, on ti zjeví. Haleluja. A pak budeš žít vítězný život. Pak budeš opravdu žít ten život, který Bůh pro tebe naplánoval. A pak budeš použitelný pro Boha. A Bůh skrze tebe projeví svou spravedlnost. Boží slovo říká co? Hledejte nejdříve Boží království. A co? Jeho spravedlnost, takže se k tomu dostáváme. A všechno ostatní bude přidáno. Přesně tak. Takže říkali jsme čtvrtý verš, ještě jedno. A aby tak spravedlnost požadovaná zákonem byla naplněna v nás. To znamená, Bůh chce skrze nás jedna, skrze spravedlnost. Haleluja. Musíme hledat jeho spravedlnost. A všechno ostatní ti bude přidáno. Nechat se vést Duchem Svatým. Duchu Svatý ved mě. Duchu Svatý ukazuj mě. Haleluja. A Duch Svatý to bude dělat. Duch Svatý tě povede. On ti řekne všechno. A když ho budeš poslouchat, budeš žít ten život, který se po tobě Bůh, a pak budeš přinášet život. Lidem je kolem tebe, své rodině, svým přátelům i lidi, kteří jsou ve světě. Oni to uvidí na tobě. Takže nech se vést Duchem Svatým. A Bůh chce, aby jsme pochopili, co je život v jeho duchu. Že už nemůžeme žít podle tohoto světa. Jako můžeš žít, jak chceš, je to na tobě. Ale já nechci takhle žít, protože já chci, aby můj život přinášel opravdu život a pokoj. Aby Bůh se projevil skrze mě ze svou spravedlností. Amen, aby jeho spravedlnost byla zjevena. Já chci žít ten život, který Bůh pro mě připravil. Já chci být to dědictví, já mám na něho nárok a já si to chci užívat. Protože vím, že Ježíš už za to trpěl na kříži. On za to tak trpěl,
On trpěl proto, aby ty si už nemusel trpět. Podíváme se ještě do Židů 5. kapitole 8. verš. On nemusel trpět. Aleluja. To je dobrá zpráva, že on si to zvolil sám, protože Ježíš tě tak miluje a miloval. Amen. Aleluja. Sláva Bohu. Takže najděte si Židů 5. kapitola 8. verš. Aleluja. Díky tobě, Pane. Jestli to někdo máte, můžete to přečíst. Židům 5, 8. Takže Židům 5, kapitola 8, verš. Ačkoliv to byl Boží syn, naučil se poslušnosti z utrpení, jimž prošel. Můžeme ještě jít ten 9. verš. A tak dosáhl dokonalosti a všem, kteří ho poslouchají. A stal se původcem věčné spásy. Takže Ježíš se naučil poslušnosti z utrpení. To znamená, on šel dobrovolně tou cestou utrpení, aby ty už nemusel jít. Aleluja, to je dobrá zpráva. Proto si berte, co vám náleží. Amen. Proto se nechte vést Duchem Svatým. Protože Ježíš už za to trpěl, aby ty si mohl být bohatý. On vzal chudobu na sebe, aby ty si byl bohatý. On vzal veškerý hřích, aby ty už si neotročil hříchu, aby si byl svobodný. Takže si to uchop, že ty si Boží dědic a tobě to náleží. Ježíš byl poslušný a proto prošel to utrpení za tebe. Dovol Bohu, ať ti mluví do tvého života. Dovol Duchu Svatýmu, ať k tobě mluví. Dovol mu, ať tě vede. A pak budeš mít všechno, co budeš potřebovat ve svém životě. Haleluja, sláva Bohu. Takže já se budu na závěr teďka za vás modlit, protože teď budeme mít ještě jedno slovo, tady bude dneska mluvit Mirek, si něco přichystal. Amen. Amen. Jak jsme říkali minule, tak budeme dávat prostor lidem na tomto místě, že chci, aby ty dary se rozvíjely. Haleluja, takže už se těším, co Pán pro nás má. Amen. Takže se budeme modlit. Haleluja, já se budu za vás na závěr modlit a vy můžete tam, kde jste. Řekněte Bohu, že se chcete nechat vést jeho duchem. Že toužíte potom, aby jeho duch vás vedl. A řekněte Duchu Svatému, ať vás vede. Duchu Svatý, já se rozhodnu právě teď, že se nechám tebou vést a cokoliv mě řekneš, já to udělám. Pomož mě, Duchu Svatý. Veď mě, Duchu Svatý. Pane, já ti děkuji za každého na tomto místě, Pane, a ten, který bude poslouchat toto slovo. Já tě prosím, Pane, aby si jim pomohl, aby žili ten život, který mají žít, Pane, aby se nechali vést svým duchem. A Duchu Svatý, já tě žádám, aby jsi pomohl, Pane, každému, který slyší toto slovo, aby opravdu žil tak, jak má žít. Pomož mu, Pane, aby kráčel po té cestě, po které má jít. Děkuji ti, Pane, že každý naplní to, co má naplnit, že bude žít vítězný život a ten život, který Bůh pro něho připravil. Pomoz jim, Duchu Svatý, aby opravdu si brali to dědictví, které jim náleží. Ukaž jim, jak, Duchu Svatý. Já ti za to děkuji, že každému pomůže, že ho povedeš. Děkuji ti. Válím tě a vyvyšuju tvoje svaté jméno, Pane. Amen. Haleluja. Takže Bůh vám žehnej.